Číš. Proč to udělal? Měl jsem ho naučit dělat a spoustu jiných důležitých věcí. Úžas. Vůle toho cizáka je tak silná, že je ovládá i ty. Co vám ten cizák přikazuje? No, mám vykopat půl pro veselší královnu. Jo, a já mám vyhodit něco do vzduchu, pokud nechceš píchnout ti kůle. Ne, to zvládnu. No jasně, pojďte, profesore. Ale věc nám všechno. Tak kde máš pána? Vesmírná loď je odvážena na tajné místo, kde bude rozebrána a prostudována. Moje maličkost vám nyní prozradí, kde to tajné místo je. Moje maličkost se právě dozvěděla, že jestli sekne, bude taky rozebrána a prostudována. No to je skvělý, fakt skvělý. Super, perfekt. Schwarzenegger ukázal ve filmu Svaly a je z něj guvernér. Já jsem přeletěl celý vesmír. Měl bych být minimálně prezident. Ale ne,